Gabriel Princip byl jeden z účastníků atentátu na Františka Ferdinanda d'Este a jeho ženu Žofii v roce 1914 v Sarajevu. Nakonec to byl on, díky komu byl atentát označen jako zdařilý. Ale utéct před trestem mu nepomohla ani kyanidová pilulka. Protože nedovršil 20 let života, nebyl odsouzen k smrti, ale pouze k 20 letům žaláře. Miléda Horáková byla právnička a politička, která se po komunistickém převratu znelíbila svými aktivitami tehdejšímu režimu a v 50. letech v rámci tzv. Monster procesů byla uznána vinou a popravena. Mohlo by se zdát, že tito dva nemají nic společného. Oba tyto odsouzence však spojuje uvěznění v Terezínské pevnosti a nejen to. V době, kdy Miléda byla dospívající dívkou za první světové, seděl Gabriel ve vězení na samotce číslo 1, kde o 35 let později čekala na svoje výslechy i Miléda Horáková.